Šípková růženka. Před dávnými časy žili král a královna a ti si každého rána říkali, kdybychom tak měli děťátko. I stalo se jednou, že královna zrovna seděla v koupeli, když tu z vody vylezla žába, přihopkala k ní a pravila, tvoje přání se splní, dříve než uplyne rok, narodí se ti dcerka. Co žába řekla, to se stalo, královna povila děvčátko, které bylo tak krásné, že král se samou radostí neudržel a uspořádal velkou slavnost. Pozval na ni nejen své příbuzné, přátele a známé, ale také sudičky, které měly dítěti přinésti do vínku rozličné ctnosti a nadání. Sudiček bylo 13 do počtu, král měl ale jen 12 zlatých talířů, ze kterých měli jíst, a tak musela jedna z nich zůstat doma. Křtiny slavili ve vší nádheře, a když se slavnost chýlila ke konci, jali se sudičky dítě obdarovávat podivuhodnými dary, jedna mu věnovala ctnost, druhá krásu, třetí bohatství, a tak dále prostě vše, co si lze na světě přát. Když pronesla své přání 11. sudička, tu pojednou vpadla do sálu ta 13. a protože se chtěla pomstít, že nebyla pozvána, bez toho, že by někoho pozdravila nebo se na něj jen podívala, zvolala silným hlasem, královská dcera se ve věku 15 let píchne o vřetánko a zemře. A bez dalšího slova se obrátila a odešla ze sálu. Všichni byli ohromeni úlekem. Tu předstoupila 12. sudička, která své přání ještě nepronesla. Nemohla sice tu zlou sudbu odvrátit, ale mohla zmírnit její dopad, pravila tedy, neupadne do smrti, ale do stoletého spánku. Král, který chtěl milované dítě ochránit před neštěstím, potom vydal rozkaz, že všechna vřetena v celém království mají spálit. Přání sudiček se vyplnila, dívenka byla tak krásná, ctnostná a přátelská i moudrá, že kdo ji poznal, musel ji milovat. Jednoho dne, to jí bylo právě 15 let, nebyli král ani královna doma a dívenka zůstala v zámku úplně sama. Tak se procházela a prohlížela si komnaty i komory, jak jí bylo libo, a k posledku došla k jedné staré věži. Vystoupala úzkým točitým schodištěm vzhůru a dorazila k malým dvířkům. V zámku trčel zrezivělý klíč, a když jim otočila, dveře odskočily a za nimi byla komůrka, ve které seděla u kolovrátku stařenka a pilně předla. Dobrý den, babičko, řekla královská dcerka, co pak tady děláš? Předu. Odvětila stařena a pokývala hlavou. Co pak je to za věc, která tu tak zvesela poskakuje? Zeptala se dívka, vzala vřetánko a chtěla také přísti. Ale sotva se vřetánka dotknula, tu se ta kouzelná předpověď vyplnila a ona se píchla do prstu. V tom okamžiku klesla na postel, která tam stála, a upadla do hlubokého spánku. A ten spánek se rozšířil po celém zámku, král a královna, kteří zrovna přibyli domů a vešli do sálu, usnuli a s nimi všechno dvořanstvo. Spali také koně ve stáji, psi na dvoře, holuby na střeše, mouchy na stěně, také oheň, který plápolal v krbu, znehybněl a usnul, pečeně se přestali škvařit a i kuchař, který chtěl kuchtíka, protože měl něco opatřit, spohlavkovat, také usnul. A utišil se vítr a na stromech kolem zámku se nepohnul ani lísteček. Okolo zámku začala růst houština divokých růží
a každý rok byla o něco vyšší a nakonec celý zámek obrostla. Takže ho více nebylo vidět, ani tu korouhvičku na střeše. A zemí šla pověst o krásné šípkové růžence, jak královskou dceru nazvali, čas od času sem přicházeli královští synové, aby skrze houštinu pronikli k zámku. Ale to se ukázalo jako zhola nemožné, neboť trniska jako by měla ruce, mladíky jimi chytala a oni v nich uvízli, zůstali tam viset a více se odtamtud nedostali, a tak ze světa sešli bolestnou smrtí. A běžel čas, jak bývá jeho zvykem, neúprosně a bez ustání. Po mnoha a mnoha letech přišel jednou do té země opět jeden princ a slyšel, jak nějaký stařec vypráví o šípkové růžence, že tam někde stojí zámek, ve kterém už 100 let spí překrásná princezna, které říkají šípková růženka, s ní spí i král a královna a celý dvůr. Stařec také od svého dědečka věděl, že už přišlo mnoho přemnoho princů a pokoušelo se ji najít, snažilo se proniknout skrze šípkovou houštinu, ale všichni v ní uvízli a bídně zahynuli. Tu jinoch pravil, já se nebojím, jdu se na šípkovou růženku podívat. Ten dobrý stařec ho od toho mohl odrazovat, jak chtěl, princ na jeho slova nic nedal. A právě nyní uplynulo 100 let a nadešel čas, kdy se měla šípková růženka opět probudit. Když se princ přiblížil k růžové houštině, byly to tou dobou již velké a mohutné růžové stromy, tu se sami od sebe rozestoupili a nechali jej nezraněného projít, za ním se opět zavřeli v neproniknutelnou houštinu. Na zámeckém dvoře leželi a spali koně a strakatí lovečtí psy, na střeše seděli holuby a měli hlavy ukryté pod křídly. A když vešel do zámku, na stěnách spaly mouchy, kuchař v kuchyni měl stále napřaženou ruku, jak chtěl kuchtíka plácnout, děvečka seděla s černým kohoutem, kterého chtěla oškubat. Tu šel dále a viděl v sále ležet a spát dvořany, nahoře na trůnu ležel král i královna a spali. Tak šel stále dál a všechno bylo tak tiché, že slyšel svůj vlastní dech, až konečně přišel do věže a otevřel dveře té komůrky, ve které spala šípková růženka. Tam tedy ležela a byla tak krásná, že se toho pohledu nemohl nabažit, sklonil se k ní a políbil ji. Jakmile se jí dotknul ústy, otevřela šípková růženka oči a mile na něj dívala. Pak sešli společně dolů a probudil se král, královna i dvořané a dívali se překvapeně jeden na druhého. I koně na dvoře vstali a potřásali hlavami, psi vyskočili a vrtěli okasy, holuby na střeše vytáhly hlavy spod křídel, rozhlíželi se kolem a pak uletěli do polí, mouchy lezly na stěnách, oheň v kuchyni se rozhořel, aby dál vařil jídlo, pečeně opět začaly prskat, kuchař dal kuchtíkovi konečně ten pohlavek a děvečka dál škubala černého kohouta. Pak slavili ve vší nádheře svatbu prince a šípkové růženky a žili spokojeně až do konce svých dnů. Doufáme, že jste si tuto pohádku užili, bylo nám potěšením. Sledujte nebo se přihlaste k odběru, abyste objevili naše nejnovější audioknihy.